Takže čau lidi, já jsem Paťas a vítám se z dalšího videa. Je to ze hry opět Rivals a dneska si zahrajem Matchup Mirror nebo něco takový. Přivedl jsem si tajného hosta a je to tady pan... Hello, chat. Omega 67 Cikať. Ano, to je on. No dobrý, tak já už to zapínám, mě to nezajímá. Takže lidi, nám už to našlo hru a budeme hrát arénu a zajímá mě, co jako první dostanem, protože ta hra je na způsobu prostě, že si něco jak arenčí, jak natáčel Udixík, akorát něco prostě dostanete random od hry. Třeba jako teďka máme grenade launcher, daggersky a smoky. Můžeme, já naházím smoky a budu spamovat daggerskama. O, je tam, v tom smoku. Já nevím, jestli jsem smok. Tak jo, to prostě... Dostal, dead. Jsem dead asi. Nic nevidím třeba. Kámo, co je? Prostě... Dostal 40? Já ho nevidím. Tady je. Mám posledních 6 nábojů. Ještě daggersky, ale. Dostal katanu, no nic. No nic, kámo, Gunblades, tak to je mega OP. Aj, medkit, kámo. Dead. Nevím, už nejdu trolit. Au. Pojď, tady ten má docela dost, ale zabiješ ho. Dobře. On se dává medkit. Asi... Dochází tě. Sniperka. Kámo, hej, znáš ten bug, že vyletíš úplně vysoko? Mně se nepovedlo. Dobře. Jsem. Myslím, že takhle se to dělá. Jo, teď jsem byl ve vzduchu úplně rychle. Autoshootnul. Nejlepší spam. To ne, kámo. Kámo, freezerej? To je zamrazí, to asi víš. To zamražíš? Jsem zamražený. A já ho zabiju. No nic, dostal jakože asi něco. Jo, má tak 110. No nic. 22. Gunblade zase. Battle Axe, Revolver, Jump Pad, ok. Má strašně low. Ten Bacon Boy. Někde tímhle. Pojď zkus to. Bro trolí. Když ho teďka sekneš, dostane i 50 rovnou. Shotguna, ok. No, skoro jsem dostal kámo brutality. Dobře. A... Exotický easy ven. Ty máš vlastně autoshoot. Dobrý. Je u mě, jsou oba u mě. Oba, ok, jdu. No, 50. Ok, teď to byl dobrý spam. Já zabil tým. Co umlátil? Easy wins, bro. Ok, já jdu. Ok, dead. 150. Noob cry. Ok. Dobrý, tak my jdeme na další hru. Takže jo, lidi, nám to došlo další hru a dáme opět arénu a už víte, asi pochopil, jak to funguje. Má tady svýho kamaráda, který je autoshooter a sám vám měl nějak 100 nebo jak tak. Knife only, bro kámo, on napíše knife only a máme tady ten mod přitom, tak to je borec. Když se odráží od stěny, jo? Tak. Dobře. Já mu tam hodím to. Zkusím ho na knife, ok. Já ho prostě zabiju takhle. No, knife mě to nezajímá.
Dostal 25. Dostal brutál. Ani jednou, bro. Dobrý, já letím s ním. Já to můžu klidně. Dostal 50. Já jsem dostal. Já jsem dead. Dobrý, jdu spamovat. Mám minus 117 ten autoshooter. OK. Pojď to zkus. Škoda. Zkus ho vyspamovat prostě. No něco mě pospalil, teď mě tam zabil. Ti dal backstep, musíme movement. Dobrý, no. Obarval mě. Jdu. No nic. Kámo, to je OP. Daj portal, záda. Záda knifuje. Oni tam šli oba. AV spam, bro, kámo, čím jsem měl jiným zabíjet. OK? Kámo, jo. Dostal. Masky, OK. 41. Pojď, autoshooter. Bro, kam lítá? Kam lítám já hlavně? Co mě odrazilo? Dobrý, nezabil ani. Yes. OK. Byl asi někdo tady, než ne, tak nejde. On tam fakt flesl, nic. OK. Ale jakoby. Yes. OK. Dessert. Tak to je nejvíc OP kombo, hej. No nic. Kámo, jak tě mám trefit zase? OK. GG. Takže lidi, tohle je konec videa a já se s vámi loučím. Čau.